dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Nemůžu si odpustit, nepřipomenout, že odešel Miloš Forman. Především proto, že to byl člověk, kterýho jsem měl strašně rád. Je to něco, co si zkuste představit, když se vám váš idol stane přítelem. Ale myslím si, že se Miloše poznal natolik dobře, že by těžko snesl, abychom tady dnes smutnili a truchlili, protože srandu milovala ne všechno a taky v tom jsme si ohromně rozuměli. Dokonce, i když se to možná tolik neví, v tomhle pořadu dvakrát vystoupil, tak si ho pojďme připomenout.